Ty vogo, jak to ještě daleko. Jak je to ještě daleko? O mě bože, já ji vidím! Před náma! Pojď! Běžíme! Konečně! Běžíme, rychle, rychle, rychle! Jo, konečně! Konečně už bojil nohy. Vidím, že tady ta cesta není... Kolik stála? No 2 miliony, ale jako... Ne, slyšel jsem o tom trošku špatné věci, ale tak co no. Proč se tady rožnou ty světla? Asi majitele to nechali, ten kašle na to. Tak já to aspoň zasnu. Tak jo. No ale teď jako potřebujeme rozmotary. Počkej, já tě zamču, jo. Musím přiznat, že to je docela luxusní. Tady máme kuchyň na kuchtici. Vidím, že tady máme půdu, to půjdem pak, se podívat. A tady máme postel jako kvalitní. Spíme to zelené. My. Tady máme krb dokonce. Ještě ho zapálit, že? Nevzal jsi ten zapalovač sebou? Podívej se. Počkej, já si čáhnu do kapse. Jo, mám ho. Ale měl to být, počkej, dal ten tu. Měl to být někde kolem hřbitov a já jsem ho neviděl cestu, ty jo? Hele, tady je. No tak, tam. No tak jo, tak já si půjdu dovnitř, co ty? OK. Tak zapal ten kapes, jestli máš ten zapal. Já na večer, teď já na večer tady zamču dveře, je? Zamču, jo? Tak. No tak jo, já už se jdu asi zabydlet. Nechci sice jako homouši okay. Být vedle sebe, ale tak to je snad jedno, ne? Aspoň něco. Tak dá ti dobrou noc. Já se tím jdu udělat jídlo. Ano. tak já si jdu na chvilku lehnout. OK, já jdu zatím udělat jídlo. Pomoc! Pomoc! Co? Pomoc! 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 Co je? Já jsem se posel. Tam v okně byla lepka. V jakém okně? Jsou tu asi 6? Tady u toho, tady jsem takhle vážil a nejenom v okně se ukázala lepka. Já jsem se vám posel. Víš, že nejsi paranoidní z těch lesů, jak jsme pocházeli? Ne, to fakt... Tam u toho stromu byla prostě lepka. Víš co, zkusili vyspat, já jsem tentokrát večeři, okej? Jo, na tej mati kůžete. Tak jo. Tak. Adam bude tak rád za tyhle kuřata. Co to? Adame! Stávej! Co mě budíš? Já jsem tam viděl to, co jsi... To nebyla paranojma. Aspoň myslím. Já jsem taky spal před chvilkou. Kde to je? To jsi ty rožu? Ne. Co to? Počkej, co bylo v těch novinách o tomhle baráku? Počkej. Já nevím. to nej. Víš co, pustíme si na chvilku televize, až půjdem spát. To nás uklidní. Okej. Okay. Tak počkej, já ho zapnu. Ty tam prostě... Já vás vítám u mých televizních novin. A já se jmenuji Jan Husák a dneska si povídáme o jedné chalupě, kde se stala jedna veliká vražda. Je to chalupa Užbitova. Takže prosím, tak tady vidíte tyhle ty otisky a takový ty prstou. Tady vidíte skeletoní hlavu, vidíte to všechno, to jsou všechno. Tady jsou policajti, ti hovno dělají, takže nic neumíjou. Takže tohle je všechno, já se s váma loučím, tohle je nejlepší způsob, jak vysílat televizní noviny a já se s váma loučím a čau. Prosím tě, vypni ty zprávy už. To vypni ty. Tak asi na zprávy se nepodívám. To bylo.
Jo, za tu a dobu, jo, koukej, co... jsem si všiml, víš čeho jsem si, víš co jsem si všiml v kuchyni? Tady jsou schody nahoru, ale nikam nevedou. Jo, ale když tak tady máš to... Tady máš ty kuřata, jo. Jo, ví. Jo, nenašel jsem zapalovač. Zapalovač? Jo, nenašel jsem zapalovač na krk. Jo, našel. Jsem ho, na tady ho máš. Mám ho v kapsi. Super. No, já s tím udělám jídlo. Jsi si jistý, že to nezapálí barák? To je blbost. Blbost, nezapálí. Neřekni, jak budou ty kuřata jako připraveny. Já jsem na tím tady ohřel na chvilku. OK. Stojí zatím. Co je? Nic jako kdyby trefilo dozad a já jsem se málem zapálil. To není Dluj. Normální. To zmysl ten zapalovač radši. Jsi blázen? No nejsem. Tak když jsem byl blízko krbu a pak nemálem zapálil, tak to fakt nejsem blázen. Jsou už ty kuřata ready. Chcem, tady máš kůže. Pojďme na chvilku ven, možná máme špatný vzduch. Zapneme tady světlo pro jistotu. Tak. To jsou dobré, kde jsi to naučil tak vařit? Nevím. Tak od babičky. Všiml si, že ten krb je tady sezadu trošku takový divnej? No, všiml. Ani co s tím? Máš ty klíče? OK. Máš ty klíče? Asi jsem je tam nechal. Ty máš ty náhradní klíče, ne? Jo, já mám. Dobré. Tak, já zavřu za sebou. Jo. A nebo, počkej, nepojdem se ještě podívat, no, na ten barák zvenku, jen tak? Ne, teďka to necháme takhle začím. No, potom se půjde na ten zbytov. No to jo. Ale všiml si, tam bylo to okno? Nahoře? No nevšiml právě. A pak ráno půjdem, vlastně ta půda je zamčena, že? Jo. No tak něco pak vymyslíme. Nedu, ale asi teď spal. Já jsem spal. Nevím, jo. Já zamknu. Taky? A pojď spát taky, no. Jo. Tak pojď. Dobrou. Dobrou. Teď. Co už je ráno? Adame, kde jsi? No, co se děje? Jsem asi špatný sen. Mně se zdálo, že tu... Jaký? Šla ta letka. To... Jo, teď půjde jak pořád zavřena. No jo, ale... Nevšiml jsi, že byly otevřeny... Nezamykal jsi nahodou večer dveře? No zamykal. I když jsem jenom stával, tak bylo to byly zavřené. No jo, ale... To je divný. Pojďme vypnout světla, aby jsme neplýtvali elektřinu. Vypnout Počkej, proč jsou zapnutí světla? Já jsem tady nebyl. To je jedno. Tohle už je dost divný. Tak pojďme se podívat na ten hrob, ne? Jak jsi chtěl včera. Hezká cestička. No, trošku asi zastaralý, že? Fuj, to je hnusný zbytov. No, to jsou za jména Einstein Lincoln, Emily Connorová, Michael Mierse, což ani takovej rok není ještě.
Adam Levín a Kristýna Krátka, ta ani tady nemá napsaný rok. A má nějaký malý to. No, radši... Radši pojďme spát. Nebudeme toho jebat. No, právě. Já se jdu podívat jenom do kuchyně, jo? Jestli jsou ty stejky. Okej. Okay. A tentokrát zamču. Jo, ale ty zhasí na krv. Ne? Co to tenhle... Protože... Že myslím, že to trošku tak byčí, možná to můžem posunout. Nějaká truhla. Mám se do ní podívat? Nechci do toho hrábat, ale mám. Jo. No chod, není past. Příběh a nějaký krumpač a normálně. Ok, mám přečíst tu knížku, nebo ji chceš přečíst ty? Tak já ho přečtu, ty nejste nějak neumíš číst. No to je docela pravda, no. Ze všech pět hrobů, jeden z nich nejmenší a nejkratší, skrývá příběh minulých. Cože? To je nějaká hadanka? To jsi zničil? Ale... Ne, já jsem zavřel knížku. Tohle místo je asi hodně staré. Kamo, cože? Počkat. Ze všech pět hrobů z nich nejmenší? Počkat. Počkej, ne, kolik tam bylo hrobu? Počkej, já musím odemčit. Počkej, ale kolik tam bylo hrobu? No super, prší. Šli na to. Prší zrovna, sakra. Kolik tu bylo vlastně hrobu? To není hadanka na tenhle hřbitov. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takže šest. Tak tohle asi nebude tenhle hřbitov. Ne, jedna, počkej. Dva, tři, čtyři, pět. Ježi, já jsem nebyl dobrý ve škole, jo? Počkej, co tam bylo napsané? Nejmenší a nejkratší. Nejmenší hrob. A nejkratší, tak to je podle mě tenhle. Tak to rozbi. Mám? Počkej. Rozbi ho. Však to nic není. Počkej, a mám tohle. Co to? No tak já tam teda nechci jíst. A on mě ukl za noha. Sakra. Fuj. Co je? Fuj. Co v ní je? Fuj. Počkat. Jonathan Krátký? No, pojď, já ti podám ruku. Pojď, ještě kousek. No, dobré. Ale nemáš něčím, čím to zakrýt, třeba nějakýma klackama? Něčím zakrýt? No, to je hnusný. Jo, mám. Ještě v noci, když jsi spal, tak jsem šel natěžit dřevo. Máš sekiru? Jo. Jo, vlastně z našeho baráku. Otáty, že? Tak počkej, já se... To stále napsané. Počkej, půjdem do baráku. No, já nechci zmoknout. Půjdem do baráku číst. Já nechci zmoknout. Rychle, já nechci být mokrý! Chceš... Počkat, my jsme nechali otevřít dveře. Co to bylo? To se zhaslo? Co to? Nevím, já nezhaslo. Počkej, ty jsi chal otevřený dveře? Ne, však ty jsi šel poslední. Kašli na to, pojďme přečíst tu knížku. Ahoj, když tohle čtete, jsem už tato chalupa a ten asi neumím moc psát. Není normální. Když jsem tu poprvé přišel, bylo to v pohodě. Jenom když jsem se fotil se ségrou, tak jsem v oknu uviděl monstrum. Ne to v pohádkách, ale reálné. Jo, nepředstavil jsem se. Jsem Jonathan Krátký. Nejmenoval se tam ten jeden hrob nějak Krátka, nebo tak?
Jo. No tak to asi bylo příbuzný. To monstrum kry... Co to? Byla to moje... Musím to přečíst. Veš. Co to bylo? Tady se světlo. Oh, kámo? Ano. On tu dobu umřel. Wow, to jsem ti asi nepřečil, že? Tohle strašně dám. Co to? Vypojili pojistky, to jde zapnout. Zpátky. No to nejde teda, no. Nevíš, kde jsou? No právě, že nevím. Přepoje okolo. Oh, jas. To bylo asi blesky, no. Já jsem se lek. Pojď. Pojďme najít ty pojistky. K. Teď to můžou být. Myslím, že na tohle bych mohl vyšplhat. Hele, to je nějaký obraz. Pomůž mi to odsunout. A nebo počkej. No vlastně tohle. Já pomůžu ti. Co to? Hele, dobře. Hele, tohle budou ty pojistky. Ty jsi byl ten, ty jsi chtěl být instalatérem, běž tam podívat, já to neumím. Uka. Co zapnu ty? Čík, pokusím se. Jo, jsou. Dobra. To samo zapínalo. What the fuck? Asi blbnou pojistky. No jo, možná jo. Ale už je zase noc, tak chceš se vyspat? Asi jo. Tak pojď. Dobrá. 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 Co máš? Když se spíš? Adame. Oh, už jsem se už nepřibudil. Sorry. To jsou otevřený dveře. Ty jsi je nezavíral? Či ty jsi... Ne, vím. Jo, zavíral jsem je. Poči, řekni, prosím tě, teď mi odpověď na jednu otázku, Adame. Že jsi zapínal krb? Ne. Já ho večer zasnul. Ty vogo, co se s tímhle barákem děje? Neměl jsi nějaký sen? A jo no, máš pravdu. Viděl jsem večer, že... ta lebka tu spadla do krbu a pak nějak ten krb zapálila. Ty vogo, tohle je šílené. Začínám pochybovat. Začínám litovat, že jsme tohle vůbec koupili. Víš co, kousek od toho chalupy tam dál to je město. Mám koupit poč... nějaké, mám pořídit nějakého instalatéra na kamery. Jo. A nebo ne, pojďme mu zavolat. Pojďme mu zavolat. Máš telefon? Počkej. Já ti ho hodím. Máš svůj? Já mám jeden svůj, ale teďka nevím, kdo ho mám. Počkej. Už to někde tady budu mít. Tady je telefon. Jo, ty máš tady ten máš. iPhone 7.6, že? Tak jo. No. Jo. Počkej, už to volá. Halo? Dobrý den, co si pijete? Pane instalatere, no, nám se tady dějí hodně divné věci a... My bychom chtěli, jestli byste byl tak hodný, instalovat 6 nebo 2 kamery aspoň. OK, bude vás to stát 2 zlatý ingoty. A sem přijedu tak 5 hodin. Jo, dobře, děkuji. Je,
Nemáte zač, na skoro no. Na skoro, na chle. Tady máš ten svůj iPhone. Tak, tak co říkal? No, takže přijede v 5 a že nás to bude stát 2 zlatý ingoty, což do asi překladu jsou 20 korun českých. Máš na to? Já za to mám ty dva ingoty. Si vem, já jdu zatím do lesa, tak já zatím někam do lesa, tady, abych mohl přikládat dřevo, tak, tak zatím vyhlídím, jestli nepůjde, jo. Tak já jdu. Počkej, já musím odemčit, odemčíš, odemčit. Ale ty zavřen, ty dveře jsou pe... Ten klíč se počkej, zlomil. Musíme naraz, jo? Ale počkej, takže ten musíme klíč naraz. Se zlomil, no. Tři, musíme... dva, jedna. Teď. Moje rameno. Tak jo. No tak já. Tak já jdu, jo? Tak čím a tím. Opatruj se. Jo. Co tady teda budu dělat? Podívám se asi zase na tu střechu. Co tam je vzadu? To vypadá... Teď nemám na co se to poskočit. Aspoň, že jsem byl dobrý v tělocviku. Bracha! Adam! Adam! Bracha! Adam! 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 Adam, kde pak jsi? Adam! Adam! Tak já už jdu nainstalovat kamery. Adam! Adam! Doufám, že to nebude. Dobrý den, pane. Neviděl jsi takového mladého pána projít? Jo, šel mě těžit dřevo, já jsem pro ty kamery teďka nainstaloval. Dobrý den. Tak nám se tady dějí paranormální věci a vy jste v tom profik v paranormálních věcích taky? Ok, tak, tak trošičku jsem znal případy, znal jsem jedny týpky, co tady v tom domu bydleli, ještě před dvoma. Aha, a nevíte, kdo to byl? Já jsem slyšel, to byl nějaký, nebo my jsme tady našli knížku s mojím brachou Adamem, tečel těžit ty dřívy, nějaký Janatan krátký a Kristýna krátká. Byli to oni? Jo, znal, jo, jsou to oni. No, on má ty knížky, já vám je teď nemůžu ukázat, no, ale jeho se hodně divné věci a když byste na to profil... Jo, jeho, tak... vím, že když jsem tady byl naposled, tak jeho sestra byla posled nad ďáblem, ona furt kresla takový divný obrázka, tak... No, tak právě že, no, to jsem právě že, víte, jak jsem tam křičel? Obrázkovi. Ano. No, tak já jsem tady vylez nahoru, protože se mi zdal, že tam něco je v těm okně, no a tam byla lepka. Je tam ale nic není. Cože? Co? Však... Já vám to potvrdím. Tam nic není. Musí, však ještě před chvilkou to tam bylo. Sto... Věříte Skat? Mi, že... Dobře. Tam nic není, tam jsou jedině dveře. No jo, a moje noha, já jsem spadl. No, tak pojďte dovnitř. Kašlete na to, no. My bychom chtěli instalovat kameru asi... Kam? No tak tady, u televize. Pak bychom chtěli... Pojďte za mnou. Tady v kuchyni, tady do těch rohů. Jo. Protože, no víte, já měl sny. Takže budete chtít tady? Takhle, tady? Jednu kameru? No, dá se. A tady ještě. Tady. Tady? Děkuji, děkuji. Tak. No, protože... Bude to stačit? Takže prosím ještě. Dvě zlatky. Zlatý? Jo. Tady máte. Děkuji za vaši spolupráci. A... Tak já naschledanou. Naschle. Tak to mě zajímá, když ten brácha vrátí. Teď. Co to? Co to? Co to?
možná ho zastraší světlo. Bože. Tohle musí být špatný sen. Špatný sen. Ne, ne, tohle nemůže být reálný. Tohle nemůže být reál. Prostě. No to prosím. Tohle musí být špatný sen. Já si musím vytřít. Já si musím otřít oči. Dobrý. Asi to fakt bylo jenom menší sen. Až jsem bracha vrátil, to není možné. Ne. Zamknout. Dobre. Musím vyspat na chvilku. Musím spát. Mám takový pocit, že mě někdo sleduje. Tři, dva, jedna, teď. Ne. Co se děje, Franto? Adame? Co se děje? Já ti odemknu. No. Byl tu ten... Franto, kde jsi? Oh, dobrý. Co se děje, proč tady jsem ti světlo? No prostě... pojďme dovnitř. Já ti to tak řeknu. Já to zasnu. Jo, a pojď dovnitř a zamkni. Nebo já zamknu. Přece máme dvoje klíče. Já zamknu, tak zamčí. Tak jo, pojď si sednout a já ti to vysvětlím. Jak vidíš, máme tu ty dvě kamery, jo? Jo? Ještě on teď nakonec byl, jo? Jo, ale... no, já jsem mu vysvětloval, že než přišel, tak já jsem křičel v lesích, to jsi nemožná slyšel, ne? No, slyšel, ale myslel jsem si, že si zase děláš srandu, tak jsem to nechal. No, prostě, víš, jak nahoře v okně nic nebylo, jak jsme se dívali. No tak jak jsem si tam šel podívat s mýma gymnastickýma skillama, které nemáš, no tak tam byl láta letka. A já jsem kvůli toho běžel a jak jsme se tam šli podívat s instalatorem, tak už tam nebyla. A teď prostě tady se dělali zase ty věci, otevírala se dveře z tom světla a tak. To je furt zavřeno. Tak prostě, tak asi... Hele, oheň už dohasí, ne? No, tak pojďme se vysplat, uvidíme, jak ty kamery pomůžou. Zítra se podíváme na notebook, který mám ještě v tašce, tak pojď se vyspat. Okay. Tyhle dny jsou strašná, tohle je nejhorší víkend. Doufám, že zase, doufám, že nezačne pršet. Tak čo, tak dobro. Dobrý. Počkej. No. Počkej, špatná postel. No, dobré ráno. Pojďme se podívat na ty kamery. Bracho, Adam. Tak jo. Pojďme se podívat na ty kamery. Jdu, Franto, jdu. Tak co zaznamenali? Bogo, tak to bylo strašidelné. Počkej, a je to otevřené? O můj bože. Tak asi jdeme na poslední část tohohle baráku. Půda. O můj bože. Kýbl! Venku. Ble, já nechci to šlapnout. Nechci do toho šlapnout. Už do toho šlapl. Co tam je? Hýbe se to? Tady se asi někdo posel. Ty... Tak... Je. Konec. A... Zapalovač? Čemu to bude? Ahoj. Musíš takhle ten konec ničit. A, hele, konec. Mám to přečíst?
cílem tohoto pucle byl zničte tenhle barák. Zapalte, aby moje ségra Kristýna neudělala to samé, co mě. Takže tohle je jeho ségra. To už jenom začala bouřka. Nevím, ale... Když jsi sebral tu knížku, jenom začala povšet a bouřka. Rychle, to začne kalo, hýbat. Jsi... To začne hýbat možno. Rychle, pojďme. Zapal to. Všude, všechno. Běž sám, běž. Dělej, uteč sám, dělej. Ty se nemůžeš hýbat. Dělej. Ne. Nemůžu, uteč. Ne. Uteč. Ne. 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 Ještě je tady kaktusu. Ne, ne. Kurně. Ne, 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 ne. Sakra. Ne, ne. Ne, nech mě, nech mě, nech mě, ne, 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 tohle je ta chalupa, na které můj kamarád umřel. Já na ní nechci. Ale musím ho něčím pochřtit. Ne. Ne. Proč? Proč? Přesně to, jak si to pamatuju. Musím tě něčím pochřtit. Těma dle věc, mama. Ale jsme to spolu našli. Co vyhodím? Ach jo. Po tomhle baraku, no, nic moc toho nezbylo. Kromě těchto lepek. A mého bratra Adama. Tak tohle je tak chlupa. Počkat, ještě jsi neviditelný. O můj bože! Tak. Počkat, opíče. To mi připomíná, no? Tak já jdu udělat jídlo. Já jdu udělat jídlo. Ale... Oh, ne. Rovně to začne, ale ty musí. Dobrý den, dneska vás vítám Jan Husák a televize Nova a dneska budeme tu spole, budeme tu sami a... Dobrý den, dneska vás vítáme u dalších televizních novin a dneska bude, tyma televizních novin, Nova. Tonight we're losing this fight, oh, so tonight it's...